Dobrý den. To, co vidíte tady, je QR kód. Když ho naskenujete do vaší mobilní aplikace, podpoříte práci celého týmu DVTV. Třeba koupí ročního členství v DVTV Extra. V tom případě nám nezapomeňte do poznámky uvést kontakt na vás, ideálně mailový. Ať si vás najdeme a poděkujeme. Tak děkujeme. Někdejší gambler bojující proti hazardu, to je Martin Svoboda. Díky akci Milostivé léto mu světla naděje na to, že se dostane ze spirály dluhů, kterému z gamblerské kariéry zůstaly. Jeho přátelé založili sbírku na portálu Donio a bývalému hráči, který proti hazardu úspěšně bojuje už 11 let, tak na pomoc může přispět každý. Martin Svoboda je hostem DVTV, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Cílem kampaně byla částka 209 355 korun, ta už je ale překonaná. Už teď lidé poslali 368 423 korun a to ještě pár dní do konce sbírky zbývá. Skoro to vypadá, jako by vás lidé chtěli doslova vykoupit z hříchů minulosti. Berete to tak? Beru to tak, jsem z toho velice dojatej a beru to s velkou pokorou, protože já osobně jsem byl připraven cílit na částku skromnější z toho důvodu, že jsem si říkal, že ten zbytek bych se pokusil zvládnout během třeba dalšího roku sám a pokud mi s tím lidi pomůžou, takže se mi to podaří vyloženě třeba z té sbírky, tak by to bylo pro mě velké zadosti učinění a vykoupení z těch minulostních hříšků, jak říkáte. Vybírat peníze na pomoc bývalému gamblerovi na portálu, kde se to hemží příběhy lidí, kteří se nezaviněně dostali třeba do zdravotních problémů, je vlastně trochu zvláštní, to tak prostě je. Vy ošíval nebo neošíval jste se tak trochu, když jste se dozvěděl o tom, co vaši přátelé pro vás chtějí udělat? Mně ten nápad přišel milý. Já se dlouho na tuhletu akci chystám. Dlouho jsem se chystal, že vystoupím z toho stínu. Budu se to snažit nějakým způsobem řešit, jelikož mi to samozřejmě kazí jakékoliv plány, které jsem dříve měl, založit rodinu, cokoliv. To prostě v tomhletom stavu věcí nejde. Takže mě to jako opravdu přišlo hrozně milý od lidí, prostě, který mě asi mají rádi a uznávají, co jsem tady prostě za těch posledních 11 let udělal. A asi jsem nad tím úplně nepřemýšlel z tohle úhlu, jak říkáte. Ta věc se prostě stala, já jsem ty chyby udělal. Tak ono už je to taky dlouho. A je to prostě dlouho. Trošku si říkám, že si to snad trochu zasloužím za těch posledních 11 let a že už jsem snad ten dluh společnosti v tomhle tom dost splatil. A zaznamenal jste nějaké negativní reakce? Byl jsem až překvapen, že hrozně málo, protože ta činnost, kterou dělám, tak dlouhodobě podléhá útokům různých hejtrů a všelijakých prostě lidí, kteří s tím hazardem jsou třeba spojení a já jsem jim trošku vylil rybník, tak jsem čekal i víc těch negativních reakcí, protože často bývají i posílány při mé běžné činnosti prostě jen tak jako cíleně. Možná to bylo tím, že tam do toho byly ty svátky, možná že si i hejtři dali pauzu, nevím, ale v podstatě jsme zaznamenali víceméně jenom hezké reakce, spoustu kladných vzkazů prostě z měst třeba, kde jsme jim pomohli, kde jsme tam vyčistili hazard, tak prostě někdo, kdo s náma kdysi pár let zpátky spolupracoval, tak třeba poslal nějakou částku a hezký vzkaz. A takový vzkazů je tam prostě strašné množství a já jsem z toho jako dojatej, se přiznám. Ty vzkazy na Doniu zní i takto. Ať se daří a díky za města bez hazardu. Ať se vydaří nový start do života. Za Ústí. S jakými pocity to čtete, kromě toho dojetí? Co to ve vás ještě vyvolává? Nějaký pocit odpovědnosti? Nešlape to na vás z druhé strany? Velké zadosti učinění, protože ono to s tím byla opravdu strašná spousta práce. A vlastně ten můj život, který se dostal sám o sobě do nějaké skříně, kde jsem ho zavřel prostě. A já jsem řešil spíš opravdu ten hazard a tuhle tu problematiku a svůj život jsem nežil v podstatě. Tak to dalo opravdu jako řadu let úsilí. A já jsem si sám říkal, když tohle to bylo založeno, tak jestli si na to ty lidi vzpomenou, jestli to budou nějak vnímat a evidentně vnímají a evidentně vzpomněli. Takže jsem jako velmi rád za dosti učinění. To je asi ten správný pocit. Sbírku pro vás založili vaši přátelé, které určitě stojí za to jmenovat. Spolupracoval jste s nimi právě na odstranění heren po celé republice. Je to místostarostka Prahy 12 Eva Tylová, farář Tomáš Holý, Petr Kutílek a farář
Tomáš Holý o vás napsal. Je to skvělý člověk, který věnoval mnoho let pozitivním změnám v oblasti regulace hazardu, kde za ním je obrovské množství práce. Svůj život si ale mnoho let zpět hazardem zničil a uvízl v bodě, z něhož by se bez pomoci nedostal. Vy to tedy berete i tak, že jste si tedy tu gamblerskou minulost odpracoval? Určitě. Beru to tak. Já jsem se prostě snažil ve chvíli, kdy jsem se překlonil na druhou stranu a začal jsem se tomu hazardu věnovat z druhé strany nějakým způsobem profesně, tak jsem si říkal, že chci prostě dosáhnout těch změn. Chci, aby se tohle, to, co se stalo mně a mojí rodině, to není jenom o mně, ale samozřejmě o lidech okolo mě, tak aby se to nestávalo dalším lidem a dalším rodinám. Aspoň v nějakém určitém omezeném množství. Samozřejmě já nezachráním svět a vždycky tady bude někdo, kdo se zničí nějakým druhem hazardu, který já jako nedokážu ovlivnit. Ale snažil jsem se, aby se tu nastavily podmínky, aby se změnila legislativa, aby se vyčistily města a ty lidé to nepotkávali v takovém množství a bez jakýchkoliv regulací.